Tak, milé dámy, co vás trápí? Nevěra. Nevěra. 3 nevěrné ženy pohromadě. To jsem tady snad nikdy neměl. Tak, která začne? Hasiči, haló. Konečně pochopíš, jak chutná ženská pomsta. Budeš prosit o můj děk a já zbavím tě všeho. Našlápnu tě otočem, jak do černého kromsta. Chci tě vidět v bolestech. A 2, to je láska. Slibte mi, že neuděláte nic, čeho byste mohli jednou litovat, ano? Slibujeme. Je ta ženská pomsta! Tohle trvá v životě snad úplně každou. Balancuje na hraně. Připravte led. Zdraví našich manželek a našich milenek. A hlavně na to, aby se nikdy nesypali. Já je chci vidět trpět hned. Pomsta. Ale ze všeho nejdřív se musíme trošku odreagovat. Asi ti trochu provětráme kreditku. A když Karla opustím, tak já už nikdy nebudu mít sex. Dělá si válku. Máš víc! V životě snad úplně každou. Když balancuje na hraně mezi snem a vraždou. Tohle potká v životě podvodný služku. A to se zbavit strachu a mít dobrou nožku. Takže já jsem holej jako přísudek. To jsem nečekal. Jeho pohádka vždy končí svatbou. A nebo svatbou končí pohádka. Před ohněm i vodou se dá utéct, ale před ženskou pomstou